my se nebyli hned na začátku favorité. Ten první set se docela lámal, kde jsme prohráli 12 zase v koncovce a to mohlo ten zápas nějakým způsobem otočit, ale je vidět, že to lidi už se mají natrénováno jako se tady. A my jsme byli spíš ti, kteří nejsou úplně jakoby favorité, ale jsem rád, že jsme trápili. Ještě k tomu je to vlastně o dvě skupiny postižení jsou na tom lépe než třeba já. Takže jsem rád, že prostě jsme to uhráli a nedostali jsme prostě tolik náklep jako tím, že byli favorizé. Ten zápas nebyl vůbec špatný, byla škoda, že jsme nedotáhli první set, když jsme vlastně měli setbol. Kdyby se to vyvíjelo jinak, ty Korejci jsou opravdu jako silný tým, navíc jakoby součtem postižení mají 8, my máme 5, tak je to celkem jako dost velký rozdíl, ale myslím, že jsme neudělali ostru. My jsme se hodně snažili hrát prázdný ping do zadu na lineu, právě kvůli tomu, že poměrně dost vyhazovali balonky, že netrfovali, stůl chtěli rozehrát, takže to se jevilo jako docela dobrá taktika. No ale hráli jsme až moc opatrně, no, nemuseli jsme hrát všechny balony takhle, měli jsme se občas najít tu odvahu a prostě rozehrát to a mohlo to být jaký jiný. No. Kdybys to měl přiblížit, co to znamená součtem postižení 8, součtem postižení 5, aby tomu všichni porozuměli? Vlastně je to podle toho, jak je kdo postižený. Já mám třeba 3 body, což je vlastně trup, nefunkční trup a funkční ruce. Jirka má nefunkční ruce, nefunkční trup, takže to jsou 2 body, dohromady 5. Korejci oba mají funkční trupy, takže spadají do kategorie 4, 4 plus 4, 8. Hraje se do 8 bodů, nebo skupina je do 8 bodů, což je vlastně, oni mají maximum. Co říkáš právě tomuhle novému systému, který je právě novinkou pro mistrovství světa? Moc nevím, co si o tom mám myslet. Uvidíme, jak to bude vypadat časem. Upřímně mě víc vyhovoval ten starý systém, protože byl pro mě ne tak ostrý, jako je toto. Jak tobě vyhovuje systém, že se právě začíná tou čtyřhrou a až potom budeš mít singla? Tak je to, domluvili jsme se s trenérem, že je to spíše na rozehrání, ale samozřejmě šli jsme do toho, že zkusíme udělat co půjde. A jak říkám, připravovali jsme se na to, i co jsme se domluvali, co budeme hrát a tak dále, na koho budeme hrát, jo? Takže nějaká ta taktika byla. Ale prostě je to sport a je to kulatý a to se nedá dělat. Se mi to hraje dobře, že se cítím dobře. Hlava taky funguje, což je u mě vždycky jako největší problém. A necítím žádnou nervozitu, cítím se tu velmi dobře. Včera jsem trénoval celý den, takže zatím dobrý. Co říkáš na los jednotlivců? Jsem s ním celkem spokojený. Vlastně hraju první předkolo, což jsou 2 předkola, takže budu mít o zápas navíc, ale hraju s Argentincem Kopolou, což není úplně hratelný los. A potom už je to jakoby celkem taky jednoduchá, tady samozřejmě není jednoduché cesty, ale je to taková jednodušší cesta, než třeba být v té vrchní polovině pavouka. Jak jsi na tom zdravotně, protože ty jsi byl v nemocnici před odletem sem do Granady, tak jak jsi na tom aktuálně? Aktuálně jsem na tom byl dobře, když jsem přiletěl a čuchnul jsem si ke klimatizacím a tak dále, tak momentálně večer jsem měl paralén a brufen a ležím, teď se zase lehnout a budu se snažit připravit na jednotlivce.